Některé obrázky z české historie mají víc tvůrců, jsou tam uvedeni. Ty první čtyři obrázky, kdy jsem vytvořil zcela sám. Já bych se zeptala, jak dlouho nebo kolik času vám zabere každý jednotlivý díl, vytvoření toho jednoho dílu. Tak pokud poměreme přípravu badatelně, tak to je potom otázka, jestli se na tom konkrétním obrázku vyskytují davové scény, například nebo ne. Pokud se tam vyskytuje Zmykund, tak je to rychlý. Takže je to potom otázka, jak říkám, hodiny, dvou, vyloženě to přenést do té digitální podoby, ale to už prostě musí člověk mít vybádáno. Jakmile máte vybádáno, tak je v podstatě hotovo. Otázku někdo má? Jo, kdykoliv klidně zvedněte ruku, mě do toho tady. Nebo cítě. Ale pozor, přední odborníci tvrdí, že obrázky z české historie vychovávají z dětí dementy. Takže je to na vaše riziko, já z toho dávám platu pryč. To nic jim nezbývá, ale já to jenom tak uvádím, aby bylo jasno. Tak, já se vrátím k tomu jazyku. Tady jestli to prozradíte, dítě už pláče. Ten jazyk, který používáte, je celkem nerozluštitelný. Prozradíte nám, podle čeho ho vymýšlíte? Vy jste dávala hodině češtiny asi málo pozor. Dávala, mě to zajímá právě, protože jsem dávala málo pozor, tak mě to zajímalo. No tak je to samozřejmě český jazyk, a když se v něm objeví odborné vědecké termíny, to je u vědeckého díla poměrně pochopitelná věc. Jo, dobře. Jsem tam takhle, no. Drobný. Kdyby v Gradě trochu přidali na korektuře, to mohlo dopadnout. Kterou etapu z české historie vy osobně máte nejde? Já mám rád středověk, pozdní středověk, protože v něm se vyskytuje Zmykund. A jinak já rozlišuju ty etapy na oblíbené nebo neoblíbené, ale ty konkrétní události prostě mám třeba oblíbenější nebo více jim věnuju. Ale nedá se říct, že bych si řekl tak a pár okolo na to se vykašlu, protože to mě jako nebaví. Hodně dílů je tam ze středověku, hodně dílů je tam z 20. století. Myslím si, že to budou asi ty dva nejzásadnější časové úseky. Tak kromě Zikmunda je která vaše nejoblíbenější historická postava? No, já zase, že bych měl úplně rozdělené ty postavy na oblíbené a neoblíbené, tak to nevím, ale když si projdete ty díly, tak třeba tam objevíte, že některým postavám se tam dostalo víc prostoru, protože třeba byly významnější, víc toho stihli, namočili se do víc záležitostí, takže pochopitelně potom je víc otrázků, ale těžko říct, ne. My nediskriminujeme v ústavu, takže... Někdo nějakou otázku? Chci se někdo na něco zeptat? No. Solidní. Studoval jste velmi solidní. Studoval jste historii? Tak podívejte se, myslíte si, že by vedoucího historického ústavu mohl dělat nějaký nímant? No, tak to vidíte. Takže z toho si můžete dovodit, že to vzdělání musí být samozřejmě adekvátní a tím bych asi tuhle otázku uzavřel. Tak, vaše obrázky, a tady vlastně ta kniha je od kterého období a jakým obdobím končí?
historie, tahle kniha konkrétně začíná příchodem praotce Čech Kanaří a poslední obrázek je tam už nedám, ale končí v 70. letech. A je to vlastně průřez těmi díly. Na rozdíl od internetu je to pořádáno chronologicky, čili přehledně, čili je to daleko lepší. A můžu teda prozradit i to, že se chystá druhý díl, který by měl být v květnu, který bude překvapivě taky řazen chronologicky a bude začínat zhruba stejným mytologickým obdobím. Ale na rozdíl od prvního dílu bude obsahovat i díly, které na netu publikovány nebyly, takže tam budou poprvé a taky naposledy, takže pokud je chcete vidět, tak si budete muset pořídit i druhý díl knihy. Tak a to bude zahrnovat jaké období? Zase to bude průřez českou historií, jak říkám, od mytologických časů přes oblíbené, a to jsou oblíbené postavy, Cyril a Metodět. Takže těm bylo věnováno již víc dílů, to je pravda, objeví se i ve dvojce a objeví se tam právě některé z těch obrázků, které ještě nikde nevyšly. Přemýšlel jste někdy o tom, že byste napsal obrázky ze současné historie? Historie se opakuje, takže někdy uděláte obrázek a zjistíte, že vlastně se stejná událost děje, akorát s jinými figurami úplně stejně. Někdo má nějakou otázečku? Jste vedoucí historického ústavu. Myslíte tím vedoucí jako jeden vedoucí celého historického ústavu nebo jeden z vedoucích historického ústavu? Já jsem jeden vedoucí celého historického ústavu. Ta maska je na místě nebo není zbytečná? Ta maska je na místě. Stále. Zbytečná si myslím úplně není, protože děláme tím reklamu Zbytku Lucemburskému, který je rád, že si občas taky po smrti vyjde mezi lidi. Takže jsem vedoucí a maska je na místě. Někdo další dotaz? Nedostal jste třeba nabídku, aby obrázky běžely v televizi? Nebo nepřemýšlel jste o tom, že by tam mohl být docela zajímavý na televizní obrazovce? Já nevím, jestli by se obrázky z české historie daly převést do televizního formátu, do pohyblivých obrázků. Zatím jsme v ústavu tuto záležitost neřešili a ani jsme dokonce nebyli nikým osloveni, takže ji řešit nemusíme. Tak, někdo má otázku ještě, co by vás zajímalo? Otázky z české historie. Čekal jste, že budete mít, nebo že vaše kniha, když vyjde, že bude mít takový úspěch? No tak my už, když jsme v ústavu žádali o grant, tak to musíte samozřejmě napsat, že to bude úspěch jako hrom, ale sami víte, že, nebo možná víte, že to někdy až tak úplně dopadnout nemusí, takže já sám za sebe můžu říct, že to poměrně překvapení bylo. O to příjemnější překvapení. Určitě jste zaznamenal na obrázky hodně reakcí, ty negativní i ty pozitivní. Se zeptám na tu pozitivní, byla nějaká reakce, co vám opravdu udělalo radost a řekl jste si, jo, jsem rád, že to dělám. Těch reakcí je hodně takových a kdyby nebyly, tak ani by nás to možná v ústavu tolik nebavilo do něho docházet. Každopádně vždycky mě potěší navzdory neblahému dopadu na výchovu dětí a mládeže, když se mi ozývají učitelé, kteří se ozývají poměrně často, že ty obrázky používají tím,
ruce. Nevím teda, jestli se mám hrozit, nebo jestli je to krok správným směrem, ale tohle to mě celkem potěší vždycky. A můžu se zeptat třeba co konkrétně? Takhle. Když četla jsem i některé negativní reakce, tak která třeba byla taková nejostřejší a jste na ně reagoval? Tak nejostřejší reakce jsou většinou na internetu, ale tak tam jsou negativní reakce na cokoliv. Tam prostě můžete lidem rozdávat zadarmo půl kilo zlata a oni vás tam setřou, že jim nerozdáte kilo. Takže tam vždycky někdo bude reagovat negativně. Takže pod nějakými těmi články třeba na internetových serverech. No tak pochopitelně taková nejfundovanější reakce byla nedávná semiotická záležitost, která samozřejmě zase je to na úrovni akademické debaty, takže my to v ústavu respektujeme a ctíme, máme trošku jiný názor na tu problematiku, ale těch reakcí negativních není zase tolik, kolik je reakcí pozitivních, takže si myslím, že ten poměr je docela vyvážený a bylo by zvláštní, kdyby byly jenom pozitivní reakce. Takže to k tomu patří. Na ty negativní reakce, které jsou na ty vaše výtvory, na to se reaguje možná začalo nejlíp, než na ty pozitivní. No, tak na ty pozitivní reakce my v ústavu moc nereagujeme, jak jste si všimli. Ale samozřejmě, když je tam nějaký takový akademický názor, nemusí pocházet přímo od doktora Šoltyse, ale od kohokoliv dalšího. Tak my v rámci akademické debaty pochopitelně zpracujeme odpověď, vyjádření a dáme najevo, co si o tom názoru myslíme. Většinou dáme najevo, že se nám nelíbí, ale co se dá dělat. A vy se s panem semiotikem znáte osobně, alebo spolu diskutujete pouze prostřednictvím tady těch tištěných médií, Osobně se neznáme. Jestli třeba jste si vyříkali ty postoje vaše, nebo a jeho, je takhle nějak třeba mezi čtyřma očima, nebyla příležitost. Já si myslím, že už to rozhodně není potřeba. Jako on to byl názor, prostě, který zpracoval na žádost Národního muzea, kde je výstava, tak se k tomu vyjádřil. Každý si o to může obrázek udělat sám. No. Jak říkám, zase bylo by to špatný, kdyby byly jenom pozitivní reakce nebo reakce jednoho druhu. Byla docela nuda. Já si musel počítat, že ty reakce budou takové, když se rozjel takovou takovém rozsahu po práci. Já jsem nic moc neplánoval a s ničím jsem radši nepočítal, ale jak říkám, my si v ústavu myslíme, že jsou ty reakce naprosto v pohodě a máme z nich radost, ať už jsou jakékoliv. Protože kdyby nebyly žádné reakce, tak co? To by bylo nejhorší. Ještě nějaký dotaz? A vy vystavujete v Praze, když tak kdo třeba neví, tak jestli můžete pozvat naše posluchače. Obrázky z české historie mají v současné době výstavu v Národním muzeu v rámci cyklu Aféry, takže tam mají vyčleněnou jednu prosklenou místnost, kde je zhruba 30 obrázků z historie 20. století. Jsou tam taky některé, které nebyly publikovány nikde jinde.
pokud jste nenavštívili, je to škoda, protože výstava bude běžet, teďka nevím, myslím, do 31. března nebo do 1. dubna, takže už je nejvyšší čas. A bude putovní náhodou? No, to nevím, jestli bude putovní, to se ještě uvidí, jestli se ty obrázky objeví ještě někde jinde. My jsme zatím v ústavu nic neorganizovali, ale pokud se toho někdo ujme, tak to určitě nebudeme mít nic proti. Tak, někdo nějakou otázku? Co by vás zajímalo ještě? Máte trošku strach, že to přeroste do nějakých rozměrů, které by se vám třeba vymkly? Třeba takový případ Ruda z Ostravy nebo něco takového? Já nevím, Ruda z Ostravy se někde vymkl? Asi tomu původnímu se určitě vymklo. Já nevím, já nevidím Rudovi z Ostravy do hlavy a i když byli jsme v Ostravě, mohli jsme se zeptat sakra. My prostě... v Ostravě, on je furt v Praze. No jo, no. Tak asi bychom se mohli zeptat, co tam dělají. Nevím, my budeme dělat poctivou vědu a jestli se poctivá věda může vymknout nebo ne, to je otázka. Tak jo, prostor pro poslední dotaz, kdo se chce na něco zeptat ještě, než budeme podepisovat obrázky. Všichni všechno ví. Kam jedu v létě na dovolenou? To bych taky rád věděl. Nevím, kam pojedu v létě na dovolenou. Asi do Kostnice. Tak jo, tak já moc děkuji. Já myslím, že se budeme těšit na ten druhý díl a jestli nám to rozradíte ještě někdy vyjde? Měl by být na začátku května, takže za měsíc. Za měsíc bude tady. Super. Tak jo, tak moc děkujeme a samozřejmě, kdo budete chtít knihu podepsat, tak vám ji podepíšeme, nikoliv ale tady, že? Nikoliv tady, já tu knihu budu podepisovat v kumbále vzadu, aby to nebylo vidět a pokud budete chtít do té knihy něco napsat, tak si tam vložte lísteček s nějakým vzkazem. Já vás oběhnu i s lístečkem a s tužkou a knihu pak odnesu dozadu a přinesu vám ji zpátky podepsanou. Můžete si k tomu vzít i záložky. Tak, záložky jsou tady. Úžasná věc. Tak jo, moc děkujeme, Josef, že jste k nám přijel do Brna a hodně štěstí. Já děkuji za pozvání a za vhodné přijetí. A v Brně je to vždycky super.